Vistria zvedá ruce a z jejího těla se rozzáří bílomodrá aura stvořitele, která se sformuje do vysokého pruhu světla, který míří přímo do dveří proti klíčníkovi. Ty si hoď na seslání kouzla s nevýhodou. Má minus 5. Nice. Tedy 12. Což se ti povedlo seslat, teď si hoď K6 plus 2 na zranění. Ještě jednou, ne? Ne. Na kouzlané 8. Na kouzlané. Škoda. Tak, ten kužel světla letí přímo proti němu. Vy si všímáte, že v poslední moment, než se o něj zlomí, tak on má tu plnou masku, přes kterou není vůbec nic vidět. Jeho rohy nahelně se rozzáří a část toho světla vnikne do nich. Nicméně zbytek jim proletí, on se zasekne, světlo pohasne. Jeho rohy i nadále svítí bílým světlem. V tu chvíli on se rozebíhá proti vám. Co jste si všimli, nedělá vůbec žádné zvuky. Nekřičí, nemluví, nic. Je úplně ticho a v tom prostředí a atmosféře pověšených lidí působí opravdu jako démon, který momentálně míří směrem k vám bezbázně, bez jakéhokoliv strachu a duprech. Dobrá, já jenom ať si přímo představím tu situaci, že jo, tak je ta hospoda, my jsme v nějaké... Přední. Jako přímo takhle stojíme před ním, protože... No, ve chvíli, kdy jste jak předkročila, tak už jakoby stojíte spíš v tom prostoru před tou hospodou a on právě vyběh z ní s tím oboručním mečem, který je zakončený klíčem. Dobrá, já zkusím prostě nějaký tanečky a dělat skok, skok, skok a z levé strany na něho zautočit. Tak prosím, útoč. Do nohou. Do nohou. Jo. 7. Šup. Jasně. Tak třeba nějakých 6. What? Dal jako opatrný útok. Přibíháš ze strany, rozpřehuješ se, útočíš mu na nohu. On je plně oděnej v černé zbroji s modrým žilkováním, jak říkám, na rohy a velký meč. Útočíš mu na nohy, on to nekreje. Běží prostě přímo na tebe, vlastně, nebo se snaží se proběhnout dál. Všímáš si, že když tím mečem zaútočíš, tak ty rohy, které jsou rozsvícený, potom co přišlo kouzlo, tak zhasnou a to světlo přejede do té nohy, kam ty uděláš. Omeď odskočí ruka a máš teda druhý útok ještě. A on aniž by si tě všimnul, tak běží rovně. Aha, tak to je krásné, výborné. Druhý útok, jestli máš, používej. Pokud ne. Jasně, jo, mám druhý útok. Tak kam míříš? Co děláš? 5, 4, 3. Do krku. Směrem na krk. Jakože... Tam má nákrční tý zbroje, normálně se zvedáš a útočíš z druhou stranu. Ano, jo, pojď, útoč. Bodem, ano. Prostě zkusím bodem. A... Je to 10. Normálně, tohle byl dobrý útok. Normálního chlapa by si sestřelil. A teď jak zaútočíš, tak ta jeho zbroj, máš pocit, jak by to skoro pohltila. Škrábla ho, vidíš, že se vykotil z té cesty, kterou dělá. A i ten meš ti stejně v tuhle chvíli lehce poodskočil. Ta zbroj v tom místě malinko se zavlnila. Máš pocit, že... Tvoje zbraň do tohoto prostoru, do kterého teď momentálně útočíš, jsi zkušený bojovník, nemá takovou efektivitu, jakou bys očekával. Možná bude chtít zvolit buď jiné místo, anebo jiný přístup. Každopádně tenhle frontální útok standardní tvojí zbraní sem něco dělá, ale není tak efektivní, jak bys přál. Každopádně teďkon hraje on, což je na iniciativě hned druhý. Tak, on se otáčí a loktem, na který má zbroj, tak když běží okolo tebe, tak do tebe útočí loktem. Ty máš aktivní obranu, pokud chceš. No samozřejmě, samozřejmě. Tak kryju to štítem. Kry? Nebo štítem s rapírem. A použil bych tvrdý kryt. Jasně. Jeden, to je plus 2 k obraně. Hoď. Mám tam 3, 4, 8, 10. 14. Jasně, tak tohle si dokázal vykrýt, ale vidíš, že tím loktem a tou, vlastně on na ní má taky část tý zbroje, tak jde přímo do tebe, ty se tam pokryješ štítem, ale ono to vypadá, že on pokračuje dál. Jo, nicméně, kdo je druhý hned vepředu? Před asi Borgaš, že? Já. Nebo dere se asi spíš Borgaš před tebe v tu chvíli, si tak předpokládám. Asi si deru dopředu. Každopádně on běží s tím oboručákem, který už normálně zvedá, tak na tebe útočí.
Mm. S výskokem. Mm. A takže se můžeš bránit. Mm. Pojď. Ještě. 19. Tak i tohle se překvapivě povedlo. Prošel? Ne, 19 je hrozně moc. To znamená, ustoupil si, zasekl se, ale ta rána byla obrovská. Máš prostě, kdyby si se nezakročil tímhle způsobem, takže to bude hodně náročný. V tu stejnou chvíli ještě vidíte, jak mu lehce zazáří rohy a z těch vyletí drobný blesky směrem na Evistriu. A teď mi hází aktivní obranu ty. To je otázka. To funguje, když... Tady 8. Jo. Dám to dobře? Jo. Tím pádem tě zraňuje za 3 životy. Je to vyloženě bouře, která do tebe prostoupila, není to žádný fyzický útok, to znamená bouře teďkom do tebe vstoupila. Zdá se, že i z těch rohů dokáže nějakým způsobem operovat. Zdá se, že má 3 úderné plochy. Má rohy, meč a zbroj nějakým způsobem. Teďkon hraje i Vistria. Došáhnu ještě na Borgaše. Určitě. V tom případě ho tak jako trošičku ještě popoženu, ne nějakou velkou silou, já ani nemám moc velkou sílu. A prostě řeknu, teď ukaž, co tvoje sekera dokáže. A máš plus 5 výhodu na obranu a útok. Jedno kolo? S tím, že teda měla bych si hodit, jestli mi to povede. To je víc než jedno kolo. Jedno kolo. Ne, pozor, 2 kola. Hoď si s nevýhodou. No? Ani 2 kola. Počkej, kde to má? Tak to se mi nepovede. Vidíš, jak Evistrie se rozzáří, nebo vidíte, teď to vidíte, Evistrie se rozzáří ruce, připravená Borgašovi extrémně pomoct a pomoct mu v tomhle tom boji. Nicméně to světlo, který vlastně jede do jeho těla a míří mu dozad, tak jeho rohy se opět rozzářej a to světlo se takhle zvedne, obkrouží Borgaše a vpluje mu do těch rohů. Ty se teď už zase rozsvítěj a svítěj. A Evistria klesne, protože tvoje síla byla přesměrovaná teď momentálně do těch rohů. A ty teď jsou rozzářený. Kirael. Ok, světlo, teď nebo nikdy. Rozkreslím runu, sešlo na sebe štít víry. Přesílej. To by mělo být v pořádku. A udělám prostě 2 kroky blíž, tak abych vlastně byl... On vlastně teďka bojuje s Borgašem. Ano, stojí. Takže já ve chvíli, kdy na sebe sešlu tady ten štít, tak vlastně se postavím přímo za něho, tak aby jsme prostě byli proti němu oba dva. A to je bohužel všechno, co zvládnu dělat. Chci ho prostě jenom jakoby obklíčit. Jo. Tak to si udělal. Být v kabru. Je to nějaká obrana, viď? Je to pro mě obrana jenom. Takže teď jsem schopný tam s ním vydržet nějakou dobu v ringu. Jo, dobře. Teďkon hraje Borgaš. On teď stojí před tebou, že on sraz, nebo Ruprecht na ní dvakrát zautočil, odrazil se, on se mu to snažil vrátit loktem, ale běžel směrem na tebe, tam vyskočil, fláknul do tebe, ty jsi to pokryl, ale jeho rohy ještě sebrali magii i Vistrie. Kirel si teď stoupá vedle tebe s bariérou a jste připravený na ten střet. Uh-huh. On teďka stojí úplně ticho, nevidíš mu do obličeje, protože má jenom plnou masku. Úplně plnou, bez očí, bez nosu, bez pusy. A čeká. Já vlastně, jak se zpamatuju z toho útoku, tak jenom pořádně vlastně stisknu tu sekeru a zautočím na něho zuřivým útokem, ale udělám to tak, že vlastně se rozběhnu, budu chtít útočit jak kdyby na střed těla a těsně předtím, než němu doběhnu, tak se sklouznu a půjdu mu na nohu. Takže mu jdeš do nohy. Jo. Dobře, utoč na nohu. Jakoby blafákem na střed. Utoč na nohu, ano. Je důležitý to zacílení. Klouzáváš se a utočíš. To je přesně 25. S tím, že můžu dělat ještě něco, nebo ještě něco říct k tomu. Mm-hmm. A vlastně půjčuju v sekeře 8 životů svých v tom útoku. Dobře. 8. Mhm. A teda nevím, jaká má úplně stejný staty teďka, ale... Jo. Udělal jsem přesně to, co jsi udělal, sklouzl jsi mu pod nohy, tohle je největší útok, který jsi nejspíš ve svým dosavadním životě udělal, včetně toho bonusu. A asi ze zkušenosti z toho, co jsi viděl od Ruprechta, tohle si potřeboval. Máš pocit, že ta zbroj teďko, nevíš, jestli celý zbytek, ale konkrétně zbroj určitě, tak je nějakým způsobem chráněná jeho magii vůči běžným normálním útokům. A ty ses normálně prokousnul skrz, to znamená, to, co on by utlumil,
ty teďkon navyšuješ a vracíš mu zpátky. Brní ti to celým tělem, klepe se ti ruka, klepe se ti tělo, hoří ti u hrudníku, ale dokážeš mu do toho zarazit tu sekeru. A ve skutečnosti ona nakonec sklouzne po tom zbroji, ale vysekne normálně kus jeho nohy a on zavrávorá, významně zavrávorá, stále teda stojí na nohou, vidíš praskliny, které se mu rozjedou po té zbroji a ve chvíli, kdy tu zbraň vezme, odebereš, tak vlastně si všímáš, jak se ta zbroj matně rozzáří a část z ní se přeleje do té nohy, která se jakoby vrátí do původního tvaru, ale právě vzniknou trhliny na té zbroji. Mm-hmm. Zdá se, že je nějakým způsobem to má kompletně v celém těle a jenom se to přelejvá teď, ale rozhodně máš pocit, že dostal takovým způsobem, že kdyby si tohle povedlo třeba ještě dvakrát, tak jo, mu už jako citelně ublížíš. Mm-hmm. Teďko i nadále stojí, přesto jakoby významně zavrávoral. A další kolo. Ruprechte. Mm-hmm. I nadále mu zářejí teda rohy. Jak říkám, na zbroji má nějaký praskliny a v ruce třímá meč, kterým útočil a teď on vyčkává na tvůj akci. OK. Dobře, hele, já se chci, jak, jo, moje představa, já jsem jakoby za ním. Mm-hmm. Jo. Moje představa je rozběhnout se a přímo prostě štítem do něho prostě v plné váze narazit někde jako do míst prostě toho těžiště, někde kolem pasu prostě, mm-hmm. aby šel dopředu. Jo. Tak pojď. Asi jako standardní atletika. Teda tím mm-hmm. pádem teď, jasně. Tak prostě to jako... Můžu spálit i jako adrenalin jeden na rychlej přesun, případně pokud to nějak bude... No, není bonus, potřeba. Není asi. Potřeba. Jasně, takže to máme 4, 3, 7, pojď. Hezky, pěkně, 16. Rozeběhl jsi se naplno, jak to jenom šlo, skáčeš mu vyloženě dozad mm-hmm. a jdeš tam s takovou silou, opět, jako Borgaš provedl útok svého života, ty si provedl skok a drtivou valivou sílu svého života. Jestli tě někdo někdy učil skákat, tak si ten odraz provedl přesně ve přesné vzdálenosti, přesně si nalehl na štít, opřel ses do něj. Všimáš si, že těsně před kontaktem, mm-hmm. ty rohy, co svítěj, tak zhasnou a to světlo přejede do jeho zad. V tu chvíli ty narazíš. A on zůstane stát. Ale ty taky. Vidíš, že se nahne dopředu mm-hmm. a jsi si 100% jistý, že kdyby teď nedostal energii dozadu, takže se povalil. Ale on ji dostal. Ty jsi za ním. Nicméně je to další informace, kterou možná budeš potřebovat k jeho poražení. A jde on. Jsi za ním. Mm-hmm. On jak stojí s tím mečem, tak zase, vezme loket, otočí se za tebe a práskne tě jakoby z vrchu. Útočí, můžeš se tomu bránit. Jasně, se bráním, užívám svou rozvážnost. To je... Mám tady... Devítku... A... 17, jestli teda můžu i s rapírem. Určitě můžeš i s rapírem. Tak potom 17. Jo, máš to za dva, tvoje obrana byla natolik efektivní a dokonalá, že, jak říkám zase, to, co teď tady provádíte, jsou vaše nadlidský výkony, otázka, jak dlouho vydržíte. Mm-hmm. Každopádně on do tebe šel loktem, ty jsi to vykryl, všímáš si, že ty praskliny, které vlivem Borgašova útoku vznikly, tak se mírně zacelily. Jasně. Vůbec ne hodně, ale vidíš, že se ta zbroj pomalinku opravuje. Druhá věc, kterou on udělá, takže vezme ten meč a jak Borgaš je pod ním, tak vlastně on má na druhé straně klíč. On normálně zvedne ten meč a bodá přímo na něj, na Borgaši. Snaží se tě zarazit do země tím klíčem. Můžeš, máš aktivní obranu, pokud chceš použít? Jo. Ty už je nový kolo, ne? Přece máš aktivní obranu. No tak nové kolo, já jsem udělal ten bezhlavý útok. Hmm. A pokud je nové kolo... Ty ho máš do svého příštího kola, ne? Hmm. V tom případě mám 5. Tak, on zvedá ten meč. Vidíš, že zjevně má 3 místa. Hlavici toho klíče, který se rozzařuje podobným způsobem, rohy a zbroj. Tím klíčem tě momentálně zaráží do země. Ty bohužel teď nemáš aktivní obranu, kterou by si mohl využít. Nejsi na to úplně tolik připravený. Hmm. Nejsi asi připravený na to, že si viděl Ruprechta vstávat a běžet do něj, že to ustojí tímhle způsobem. Zarazí tě do země, ty to máš za 15. Hmm. Je dost, co?
normálně přišpendlí a drží. A ta rozzářená hlavice, ta obrovská hlavice toho klíče, tak začne pulzovat energií a normálně tě drží přišpendlýho na zemi. To znamená, pro tebe to znamená, že na začátku každého kola, kdy budeš přišpendlený, si hodíš, nebo já ti hodím K6, ještě za dotační zranění, a pokud se z toho nedokážeš dostat, nebo ti nikdo nepomůže, tak tam budeš prostě držet a máš smůlu. Mm. A poslední věc, kterou udělá, tak ty rohy se zase lehce rozzářej a lesková smršť letí vůči Ivistry. To je obrana. Mm-hmm. Můžu aktivní? Jo. 8. Tak to máš za jedna. Jo, není to nic velkýho, zjedně ty rohy slouží přece jenom trochu jinému účelu, nicméně dokážou i něco potrápit. Mm-hmm. Natahuje Ivistria. Já bych se chtěla snažit prostě soustředit na to světlo, co on si ode mě vzal, že ho má v sobě a zjevně jsem si všimla, že s tím prostě manipuluje a tím si pomáhá. Takže bych chtěla nějakým způsobem to světlo manipulovat tak, abych táhla tu jeho ruku z Borgaše pryč. Takže chceš útočit do svým způsobem spíš, do toho klíče, jestli to chápu správně. To, kam chci to světlo, co je v něm, manipulovat tak, aby nám pomohlo prostě. On teď momentálně žádný nemá, protože už ho vyčerpal, to klíče sebral. To má jediný světlo, který je taky v té hlavici toho klíče. Dobře, tam můžeš, ale můžeš to klidně udělat. To chci manipulovat. V tom případě si hoď na nějaký útok. Nevím teď na který. Nebo si hoď na svoje... Můžu na ten, na to... Můžu si hodit na to kouzlo kopí pravého světla, kterým jsem do něj vyslal. Jasně, můžeš a uděláme z toho tenhle ten efekt. To znamená, hoď si kopí pravého světla. Tak si hodíme, jestli to vůbec jakoby dokážu manipulovat. Jasně. S nevýhodou? Ne, teď je to normálně. Dobře. Je to trošku jiný druh energie. 17. Povedlo se ti to a teď teda udělej ten útok. Já jsem chtěla hlavně pomoct Borgasovi. No jasně, já tomu rozumím, ale říkám, provej ten útok standardně. Ano, hoď si K6 plus 2. Takže 7. Uděláš manipulaci, to znamená sformuješ jakoukoliv energii, kterou máš a zaměříš ji přímo na tu hlavici toho klíče. To se ti povede, dokonce do té hlavice udeří prostě nějaká tvoje energie a ona sklouzne a zhasne pro tuhle chvíli. To znamená, Borgaš se může vyproštit a může v tuhle chvíli hrát. Tobě dojde nebo tobě přijde, že je to trošku separátní energie, než kterou si dorážela na tu jeho zbroj. Vypadá to, že každá ta část, myslím teda jakoby rohy, zbroj i klíč, že čerpají z trošku něčeho jiného. Mm-hmm. Vypadá to, že to jsou tři jeho nějaký různý entity, který, nebo tři části, které samostatně jako fungují. Což si zjistila vlastně tím, že si předtím udeřila do zbroje a bylo to jiný, než to bylo teď. Mm-hmm. Navíc teď to šlo o něco líp, než do té zbroje. Každopádně klíč sklouzává, Borgaš může i nadále hrát. Kiral. Já udělám to, že si šáhnu trošičku do toho temnějšího nitra. Vzpomínu si na tu chvíli, kdyby mezi rukama prskaly blesky, ještě zpátky v té vesnici. Zaměřím se přímo teďka jenom na ten klíč, čistě na ten klíč. A sešlu na něj kouzlo. Sesílej, máš ho z nevýhodou. To je super, dík. To je super, dík. To je hodně. Yep. Plus 16. Mm-hmm. S nevýhodou je 11. Trefil, takže můžeš dělat efekt kouzla. Tohle kouzlo Kiral stojí a trvá 3 kola. Je to hodně podobné Hvězdným válkám, jak prostě stojí jo. Ten Palpatine. Ono původně jsou to ohnivé ruce, ale tady to hrajeme jako bleskové ruce, aha, protože rozhodně. Bouře. Jsi takový Palpatine. Takže tam přesně tak, že tam teďka stojím a přímo do toho úplně a pálím to tam. Za kolik? Hele, za 6. To je hezké. A ještě 2 kola to pojede. To znamená, ty zaměříš ty blesky, vzpomeneš si na svoje nitro jiný teďkon, rozdělíš si ho v sobě a zatímco vlastně i Ivistria pomáhá mocí sundat dolů tu hlavici toho klíče, co se jí povede a Borgaš se podle mě nadechne jakoby velice zhluboka, tak ještě než jakoby ustane její příval moc, tak ty do toho pošleš ještě blesky přímo do té hlavice toho klíče, ty tam vplujou, vidíš, že popraská i zkus toho meče a ale část té moci, kterou si k tomu použil, tak vidíš, že mu zase vplula do rohu, který se rozsvítili teď v tuhle chvíli. Ale meč, jak říkám, ten v tuhle chvíli povolil. A hraje Borgaš. No. Jsi teď pod ním. Máš to stěžklý, ale můžeš normálně fungovat. Jo. No, já mám plán. Kolik máš životu, prosím tě? 15. Jsem to myslel. Moc ne. Jsi vlastně sebral 8 ještě, že? Dobrá věc.
Já udělám věc, kterou bych asi normálně neudělal. Mm-hmm. A pustím svoji sekeru. Mm-hmm. A chytnu ten klíč oběma rukama. Dobře. Vlastně jak je na mě je, tak se vlastně zkusím ho chytnout. A já nevím, jestli to půjde, jestli leží, nebo asi ležím furt, nebo už jsem se... Mm-hmm. Jo, jo, jsi jakoby v polokleku. Tak chytnu ten klíč a prostě vší silou se snažím s tím mečem vlastně trhnout. Ať už to udělá cokoliv, tak prostě... Hoď si na sílu atletiku. Já teda nechci být hajzl, ale ta elektrika do něho jde 3 kola v kuse, já tam stojím a pálím do toho elektriku. Jo. Je to pohodě. Do toho klíče. No, a ty si toho 16. Chytáš. Dobře. Chytneš ho, pouštíš sekeru, což jsme opravdu nikdo nečekali. A snažíš se ho strhnout na zem, asi i taky. Nebo vytrhnout ten meč. Rozumím. On ho teda drží velice pevně. Vidíš, že ta zbroj v jeho ruce matně září. Mm-hmm. Ty s tím trhneš, narazíš s tím i vozem, to se ti povede. Nicméně energie z jeho rohů, těsně předtím, než s tím úplně dorazíš, tak se přeleje do toho a zase rohy zhasnou. Tobě to cinkne o zem. A je bohužel pravda, že blesky, které do toho mířejí, tak do toho mířejí, to znamená, máš to za 3 od Kyraela. Mm-hmm. Nicméně on musí teďkon vynaložit dost síly na to, aby ho zase vytáhl zpátky, nebo táhne ho zpátky. Já ho budu držet, že jo? Ty ho držíš, jasně, on ho táhne, nicméně něco si s tím provedl, ale bohužel dostáváš zranění taky. No jo, pojď. Vracíme se zpátky k Ruprechtovi. Situace se za poslední kolo poměrně změnila, zvlášť protože on mezi váma nic moc, ale on mezi tím stihnul přišpendit Borgaše i Vistria s Kyralem, s tím se povedlo ten klíč, co má na tom meči, posunout pryč. Borgaš teď snaží vyloženě, všichni dorážejí momentálně na tu část toho meče a toho klíče. Ty teď stojíš momentálně pořád ještě za ním, on si tě zase moc nevšímá. Ok. Tak já se jako nadechnu, vemu si ten svůj rapír, prostě vyloženě se dvakrát rozpřáhnu, chytnu ho ještě za hrušku a prostě budu po těch rozích. Normálně takže? Přímo prostě na ten jeden roh, úplně se vším všudy, úplně all in. Aha. Takže tam mám teďka 2 útoky. Aha, takže rozhodně. Prostě oba 2 útoky, dokud to prostě nepůjde ten roh dolů. Takže to je... Bude hodně útoků ještě. Mm. Ty zasranej, zhnilej, hnuse! Jasně. Bomba, pojď. Já tam mám... To je... 18, ten první. A ten druhej. To je co? Čtvrka. Tak jo. A 17. Dobře. Zatímco se tam zápolí, tak ty se zvedneš. Rozhodneš se změnit strategii, protože do zbroje ta zjevně nějakým způsobem blokuje tvoji sílu. To znamená, rozhodneš se zaměřit na něco jiného a jdeš mu vyloženě po rozích. Rozpřáhneš se, asi on je daleko větší, to znamená, musíš si i couvnout, povyskočit si a opravdu se svojí finesou, kterou máš jenom ty, tak můžeš dvakrát vlastně za sebou. Přesně tak. Přesně tohle se stane, on na tebe moc nekouká, to znamená, máš ho za sebou, jedeš mu zleva, zprava, jsou to obrovský rány. Jednou mu urazíš jeden, druhou mu urazíš druhej. Je to tak masivní útok, že jakoby tohle nečekal, opravdu odpadnou. On se zazmítá a zdá se, že jsi se zbavil 1/3 jeho schopností aktuálně. Minimálně té, která teda brala sílu i Vistry a Kyraelovi, když se snažili něco dělat. Rozhodně o jednoho nepřítele méně. Každopádně on hraje. Odplivnu a teď se ukáž námořníku. On stojí vlastně před váma, ty seš u něj nějak blízko? Ano, já se ho snažím celou dobu tam tauntovat. Stojím tam, pálím tam ty blesky a... Nicméně on má pod sebou Borgaše, který mu drží klíč, takže on jde přímo do tebe. A jak tak půjde, má oboruční meč, říkal. On ho jednou rukou pustí a druhou ti jde loktem zase. A můžu se bránit, ale? Jo, máš jaký mě obranu, standard. 17. dobře, tak... Co mu nepovedlo? Respektive ubránil ses, on do tebe dal jednu ránu. Nicméně využil té chvíle, jakou máš sílu. To je 5. Vytrhl ti ten meč teďkon. Jenom jsi zbleskovaný, takže ono, tam není moc co řešit. A... Hele, jde k vám zády, je to překvapivý, ale jde k vám zády. Je dost možný, že chce zbavit blesky a chce nastavit záda bleskům Kyraelovi. Otáčí se a tu hlavici toho štítu, tak to jde proti Ruprechtovi. Toho meče, pardon. A snaží se ho dostat teda z tuhle chvíli jakoby z vašeho...
snaží se dostat z vašeho dosahu. Okay. Otáčí se, nastavuje vám záda a hlavicí jde přímo do Ruprechta. A ty si hoď. Takže hoď aktivní. Bože, máš kostky, které rozkousal pes, vole. Nejde jsou moje staré nejde vidět, co tam námořnické kostky, 8. Jak se podíval. Já jsem měl tu rozvážnost, to jsem dal do útoku, tak to mám zase. Až to za 11. A stane se to podobné, co se stalo Borgašovi, on vlastně v tu chvíli tě nabere a normálně i s příklekem tě přišpendlí k zemi. Bohužel, jak si mu urazil ty rohy, tak si ztratil rovnováhu trochu. On toho využil, otočil no, se, špendlil tě. Máš pocit, že jakoby ví, kde seš, že ten, a ta absence toho výzusu se prostě projeví jinak, normálně tě špendlí a to stejný. Dostaneš se na kola a budeš dostávat. K6, pokud se k tomu dostaneš. Tvoje blesky se přesměrovaly z hlavice do jeho zad. On tě prostě nastavil a ta zbroj to převzala. Takže v tuhle chvíli tvůj další akce bude do jeho zad teďko. Do té zbroje a ne do hlavice toho, toho klíče. Hraje Evistria. Já zařvu. Za světlo! A pošlu mu do obličeje světlo, úder moci. Posílej úder moci. Teďkon tě nic neblokuje. A já to vlastně mám automaticky. Mhm. 7. Jsem se řekla, že to je jednička. Jedna. Všimáš si, že ten efekt, který jsi teď použila do té zbroje, tak je daleko silnější než to, co, než to, co udělali oni dva vlastně svýma zbraněma. Teda ne, Borgáš tento prosekl díky té magii, ale to, co dělal Ruprecht vlastně do zbroje, tak teď popraská daleko víc a daleko intenzivněji. Je zjevný, že tahle část jeho těla je vůči tomu, co teď děláš, náchylnější, než rozhodně byl ten zbytek, který do něj posílali oni. A pocítil to. A hraje Kirael. To mám jednoduché. Za 5. Blesky stále jedou. To znamená, ty se připojuješ opět k Ivistry, tam tak smažíte, že jo, z té dálky. A snažíte se mu, a ono opravdu praská, jako tam se rozlejzají se ty žilky. A pokračujete prostě v invazi do jeho zad a tohle vám teď funguje. Borgaš. Já se zhýbám pro svoji sekeru, beru ji do boudou rukou. Je vedle mě, že já jsem někde. No jasně, on teď stojí k tobě zádama. Zase úplně strašně moc sevřu. Tam se podívám, kde stojí. A zařu, teď zdechneš. A Arnoma se ze spodu, vší silou, co mám, zapřáhnu a mám dva útoky, takže dělám ze spodu jeden. A jestli se prostě nevím, co se stane, tak úplně do stejného místa ještě jednou a úplně vší silou ho prostě trefím. Trefáš ho dozad. Jo. A u toho prvního útoku si vypuštím 6 životů. To máš 6, jo? Jo. To je, první útok je za 20 plus 6 zranění. A druhý je za 17 plus 6 zranění, ale v tom prvním byly ještě vlastně ty moje... První byl za kolik? 20 plus 6. Ale plus těch 6 životů, které jsem si upsal, aby prošel magii, kdyby tam náhodou něco měl. A ten druhý byl 17 plus 6. A do toho druhého už si nic neposílal? Ne. Byl vlastně, jo. Ty jsi se zvednul, zařval si teď, chcípneš, do prvního úderu si poslal magii se sekery, to znamená ta obrana, kterou ta magie zjevně proti těm běžným útokům má, tak začala zářit, ale ty jsi se prosekl skrz, což tě kouslo. Ta zbroj zablikala v tu chvíli a opravdu ty praskliny se rozletily do všech stran. Následně si následoval tím druhým, který byl stejně mocný jako ten předtím, ale nejspíš jak se do toho neposlal ty životy, tak to nespůsobilo tak markantní úder. Trošku ti to odcvaklo zpátky. Nicméně i tak si tam způsobil další a zdá se, že ta zbroj už jakoby visí. Už jakoby matní, ona předtím ty modrý žilky tak prosvítaly, teď už jsou opravdu stmavlí a máš pocit, že už stačí málo, aby tahle ta část jeho osobnosti prostě se sesypala k zemi. Hraje Ruprecht. Jseš držený hlavicí klíče, nikdo ti z toho nepomohl. Asi takhle na hrudi, že? Nebo něco takového, to mám prostě tady jako. Máš to za 12. Dobře, pojď ještě, pojď. Kolik máš? Jasně, v pohodě. A to je 23, 25 a... To za 11, za 12. 12 životů mi zbývá. Hezký, pěkně. Ještě životu. To je životu. Každopádně, a jsi pořád držený a tohle kolo bohužel jakoby ztrácíš. Kurva, sorry. Okay, no v pohodě. Tak, on teď jakoby, teď teda úpí. Zvedá z tebe tu hlavici a jde ti loktem přímo na hrudník. Nemáš aktivní obranu. Nemám plný obranu. Takže máš kolik? Já mám pasivku, mám 4. Tak to máš ještě za 8.
To hezký. Vyloženě, teď už z tebe vycákne asi, už ti praskne to, co máš na sobě. Ona neštěstí se aktuálně otáčí a tou hlavicí štítu, tou hlavicí toho klíče, kterou má, tak jde vyloženě na obličej Kirajelovi. Ty máš aktivní obranu, chceš-li? Chci-li. 17. Štít víry. Slušný. Dostaneš to za 3. Štít víry mi právě zachránil život asi. No to asi jo. A taky, tomuhle se nedá prostě bránit. Vždycky, když se ten dostane k a projde tou obranou, ta hlavice toho klíče, tak jdete normálně k zemi, jak by vás to stáhlo. A zase zabodl tě a jakmile začneš hrát, tak začneš dostávat rány. A ještě blesky z toho lítají. Jo, teď z tebe lítají blesky, teď ti přestali teda. Jo, prostě ty rozhazuješ ruce, protože tomuhle se moc bránit nedá. A hraje i Vistria. Je teď Ruprecht osvobozený od něj? Ruprecht je osvobozený, ale myslím si, že se bude příští kolo maximálně zvedat. S nevýhodou. Nějakou bude dělat akce. On to tam válí a vyloženě... Vypadá to, že už ho klíčník vyhodnotil, jakože teď není úplně tou největší hrozbou. Proto ho vlastně ještě dorazil do země a pokračuje dál. Můžu přiskočit, dokážu přiskočit k Ruprechtovi. Tak k němu přiskočím a snažím se ho prostě pomoct mu nahoru a zároveň ho požehnat. Prostě musíme to zvládnout, si řeknu jako spíš sama v sobě. On cítí spíš tu podporující energii, pokud se mi to povede. Tak pak mu žehnej. Bez výhody? Teda nevýhody? Ne, to je normálně, ty rohy nejsou funkční, takže už jakoby nehrajou. V tom případě se ani nemusím házet. Protože to je dobře, protože... Koukal jsem to. Mám 9, dobrý. A potom teda... On má vlastně teda automaticky výhodu. Aha. Plus 5 k obraně a útoku. Jo, tak tím pádem tu výhodu příští v tom dalším kole nebudeš mít a jenom si to vyneguje s tou nevýhodou, takže v tom prvním kole, kdy se tohle děje, tak budeš schopný hrát normálně. Ačkoliv polovinu kola se musíš pořád ještě zvedat. Slavná matko moří, seš to ty! Nicméně následuje Kirael, který bohužel zůstal pod tlakem toho klíče. Kdybyste teda se rozhodla radši Ruprechta. Mě naštěstí ještě chrání bublina. Ona je stále nade mnou. Přesto to máš za 11. To je na hovno bublina. On tě hložně drží a teď do tebe proudí moc a sráží tě prostě na kolena. Je vidět, že jeho hlavní útočnou zbraní je ta hlavice toho klíče. Že všechno mělo nějaký svůj účel, ale tímhle s tím jakoby se snaží vás teda jako zdevastovat. Což vzhledem k tomu, že jste 4, tak se mu i poměrně daří. Přímě 1 na 6, 2 na 4. Ty máš kolik? 9. 3 na 9 a Ivistry je... 17. To znamená, je to 1 proti 4, ale vidíte, že má páru a ještě pořád stojí na nohou. Hraje Borgaš, protože Kirael ztrácí svůj tah. Víte, máte pocit, že v boji jednoho na jednoho byste se z toho prostě nedostali, z toho klíče. No jasně. No. Já udělám to, že udělám opět svůj bezhlavý útok, který teď můžu. A udělám to tak, že vlastně se jak zapřáhnu, že si útočí na ty záda, jak drží vlastně toho Kirela, ale vlastně jak kdyby s tou sekerou uhnu a jdu přímo ze vším, co mám na ten klíč. Tak útoč. Ten, pod kterým jsem já? Jo. Neboj, to zvládnem. Jo, to zní dobře. Prosím, hoď 6, vole. Yes! Pojď, ještě, hodí tam! Nevadí, to nevadí, to je furt strašně moc. To je 29 plus 6. 35. OK, tak tohle... Vidíš, jak Borgaš asi teď už zbrocenej trochu krví a celkově zeslabenej, protože už se mu i motá hlava, je to vidět jako vrávora. Rozpřáhne se vším, co má, vidíš, že ty jako válečník to poznáš, jak se zvedáš z té země, taky zakrvácený, jak poznáš, že prostě už kašle na svoji obranu. Má se otočí a tou sekerou přímo čistě prosekne tu hlavici toho klíče, ten se roztříští asi na 1000 kusů a jemu zůstane v ruce, on s tou rukou trhne a zůstane mu v ruce jenom ten obouruční meč, ta hlavice, ta se úplně rozletí fakt na milion kusů a ta je out. Kirael se v tu chvíli samozřejmě nadechne, protože ta energie, která ho držela v zemi, tak teď povolí. A klíčník před váma stojí v popraskaný zbroji s obouručním mečem bez rohu a bez hlavice klíče. Jestli jste někdy měli šanci, tak teď. Otázka, jestli vám bude ještě stačit síla. Si budeme mít čas. A hraje Ruprecht. A já už stojím. Uh-huh.
Let's make some fun. Tak jo, tak já se prostě jako zvednu na nohy. Tak jako se... nadechnu, skočím z jedné nohy na druhé, rozběhnu se proti němu prostě a udělám jako blafák, mám dva útoky. Aha, Udělám blafák na jednu stranu, že chci prostě získat jeho pozornost. Vyloženě takovej nedávám do toho jakoby extra sílu, chci jenom prostě, aby tam poslal ten meč. A jak tam prostě, jak tam pošlu, zprava prostě tam pošlu ten meč, pak si se otočím kolem celé své osy, chytnu ten meč obou ruč a prostě z druhé strany mu to dám přímo na krk. Dobře, pojď. All in, zuřivý útok, ústrojku do toho druhého. Útoč. Do toho blafáku, prostě jak říkám, to je jenom vyloženě, prostě chci, aby tam poslal tu obranu. To je, až do toho druhého dávám ten zuřivý. Takže, ten blafací je 10, 13, pojď. Za 18. A ten all in, tak ten bude... Teď to potřebuji. Ty vole! Tak za 17. Kostky prostě nechtějí, no. Hele! Tak je to byly to dva velký útoky, ten první si mu šel na krk, tak tvůj meč se lehce odrazil opět. Je tam odpor něčeho, co kryje tu zbroj proti běžným útokům, nicméně ty do toho jdeš se vším, protože už vidíš, jak na tom jste. Dvakrát do něj brutálně sekneš a ta zbroj pohasne. Jako ucouvneš, on se ještě ožene, ta zbroj normálně zhasne. On teď jakoby stojí, ještě se otáčí, napřehuje ten meč, že tohle bys nepřežil, kdybys chtěl, už dopadlo to. Pak se postupně zhroutí k zemi a ve chvíli, kdy dopadne na zem, tak se změní v mlhu, která prostě zmizí. A i ten obou tím pryč, všechno ten všechno, všechno, co bylo a všechno, co on byl, tak prostě se rozplyne. Jako kdyby tady vůbec nebyl. A jde to do věta. Já klikám na koleno a opírám se o sekeru. Takže jsme vyhráli? Se otáčím doleva doprava, jako jestli tam někde náhodou se nezmotní zase a neutočí někde nějakej... Takže jsme vyhráli? Celým prostorem se rozostře ticho a jenom Ruprechtův hlas teďkon se... rozvinul, z hospody se nic neozývá, ani praskání okenic, ani vítr, jako kdyby prostě chtěl počkat na to a podívat se na to, co jste zvládli. Já se dopázím k Ruprechtovi. Je prostě ticho a klíčník je pryč. My jsme ho porazili. A? Ty vaj, jsi dobrý. Ty jsi dobrý taky. Hej vy dva, jste v pohodě? Pro tentokrát jsme vyhráli. Spíš. Jo, já jsem v pohodě. Co ty, Kireli? Kireli? Ať vám to řeknu. On neví asi. Jo, my jsme chtěli, aby ho vylečil, že? Každopádně... asi sedíte teď. Ty bys tedy ho budeš je léčit? Máš, byla těžko... Ráda bych. Prosím, pusti do toho. Já ležím, když dovolíš úplně. Ale docela jako... mě zajímá, jako, co je s Kirelem. Hele, Kirel stojí... nevypadá, že by nevypadá klesal na kolenou teď momentálně. Jo, tam chvilku tak jenom vrávorám. Jako nejhůř na tom je Ruprecht. Vyhráli. Uklidni se. Máš. Já si adrenalin spálím na vylečení. A lečím tě kouzlem. Já tomu nemůžu uvěřit. Čemu nemůžeš uvěřit? Že jsme to zvládli. To je přesně to, co jsem ti říkal. A to zvládli. Věřit. Kamaráde, věřit. A v tu chvíli, kdy ho obejmu, tak ho bodu do krku. What? Ale jako brutál. Jakože brutál. Tohle Borgaš nečeká. Podává ti ruku jako tvůj největší přítel a parťák a ve chvíli, kdy se k němu přibližuješ, tak na krku ucítíš bolest. V tu chvíli se ti rozostří před očima a ty klesáš k zemi. A konec epizody.